Dobrý den, přátelé. Je 24. listopadu a vzhledem k tomu, že šestá už odbyla, je tu pro vás připraven čtvrteční monitor. Ovšem dřív, než se vydáme do prostředí mediálního prostoru, popřejme vše nejlepší Emiliím a Emiliánám, které dnes slaví svůj svátek. A jako vždy se na dnešní jméno podíváme trochu blíže. Emílie je půvabným jménem pro půvabnou ženu. Žena jménem Emílie dostala do výnku dle významu svého jména také horlivost, pracovitost a životní nadšení. Varianto jména Emílie je i Emília, ale také Emiliána. Mužským protějškem je pak jméno Emil. Někdy bývá jméno dáváno do souvislosti se jménem Amélie, to však má jiný význam. A zase, jako v mnoha případech, je toto jméno používáno prakticky ve všech jazycích. Ženské křestní jméno Emílie nebo Emília vzniklo z latiny. Stejně jako mužský protějšek jména Emil se vyvinulo z latinského slova Emilianus s významem pracovitý, horlivý a nebo také soutěživý. Jméno se užívalo už ve starém Římě. Emilus byl váženým římským rodem. Emílií je u nás 2392. Jedná se tudíž o 164. nejoblíbenější jméno u nás používané. A teď se v běhu času vraťme o několik století či desítek let zpět. Na rozdíl od zažitého schéma, dnes začneme mimo naše území. Roku 1832 Jižní Karolína odsouhlasila zákon, Umožňující zrušit či ignorovat federální zákon, který považují za protiústavní. V roce 1859 Charles Darwin publikoval svou práci o původu druhů. A jsme doma. Roku 1907 zahájilo představením hry Jaroslava Vechlického Godiva činnost Městské Vinohradské divadlo. Druhý rok první světové války v roce 1915 ministerstvo vnitra Rakousko-Uherska rozpustilo Českou obec Sokolskou za pěstování intenzivních styků s cizinou. Roku 1966 na lince ze Sofie do Prahy se zřítil Iljušin 18 a zahynulo všech 82 lidí na palubě. Stalo se tak nedaleko bratislavské městské části Rača, patřící do katastru města Svetý Jur. Letadlo narazilo do vrchu Sakrakopec. Jedná se o největší leteckou tragédii v historii Slovenska i bývalého Československa. A v roce 1999 byl konečně vyřešen letitý spor o bývalý československý majetek premiéři České republiky a Slovenské republiky Miloš Zeman a Mikoláš Zorinda podepsali dohodu vedoucí k definitivnímu vyrovnání mezi oběma zeměmi. Ještě dodám, že v témže roce na základě rozhodnutí ústeckého zastupitelstva byl rozebrán plot v Matiční ulici, který byl vybudován k oddělení hlučných a nepřizpůsobivých spoluobčanů, v tomto případě cikánů, od tiché čtvrti. Úvod dnešního monitoru uzavřeme pohledem do statistik Clementina. Ty říkají, že nejtepleji bylo v roce 1984 a to plus 16,6 stupně Celsia, a nejchladněji v roce 1858 to bylo prakticky totéž, ovšem s opačným znaménkem. To bylo 16,3 stupně Celsia, ovšem mínus. A teď už se konečně můžeme vydat do prostředí mediálního prostoru. Protože zima skutečně začíná, tak se budeme věnovat palivu, modrému palivu. A na pomoc si k prvnímu příspěvku vezmeme vzhled. Ukrajina tlačí na Rusko, aby uzavřelo plynový ventil. Ukrajina tlačí na Rusko, aby připravilo o peníze za tranzit plynu. Gazprom zjistil, že Ukrajina krade dodávky plynu do Moldavska. Kijev a Kišině v to nepřipouštějí. Gazprom zatím pouze pohrozil omezením tranzitu přes Ukrajinu. Pokud však budou krádeže pokračovat, Může dojít k úplnému zastavení tranzitu, jako tomu bylo během rozsáhlé plynové krize v roce 2009. Jediný rozdíl je v tom, že tranzit pravděpodobně nebude obnoven rychle. Kdo bude trpět a co čeká ukrajinský tranzit? Gazprom zdokumentoval krádeže ruského plynu z ukrajinského tranzitního potrubí. Sama společnost to označuje za dumping plynu na Ukrajině určeného pro moldavské spotřebitele. Krádež se řeší velmi jednoduše. Objem plynu dodávaného Gazpromem na ukrajinskou hranici je větší než fyzický objem předávaný na ukrajinsko-moldavské hranici. Podle Gazpromu již bylo na ukrajinském území tímto způsobem uloženo, to jest ukradeno, 52,5 milionů metrů krychlových plynů. Pokud bude nerovnováha při tranzitu přes Ukrajinu pro moldavské spotřebitele přetrvávat, začne Gazprom 28. listopadu v 10 hodin dopoledne snižovat dodávky plynu do měřící stanice Suja pro tranzit přes Ukrajinu ve výši denního nedostatku. Přes Ukrajinu prochází celkem 43 milionů kubíků ruského plynu denně od 28. listopadu by mohlo dojít ke snížení o několik milionů metrů krychlových denně. Postoje Ukrajiny i Moldavska, které mají s Gazpromem vážné finanční neschody, se samozřejmě liší. Krádež plynu nepřiznávají. Kiev tvrdí, že část plynu směřujícího do Moldavska se vrací v podobě virtuálního reversu a Kišině tvrdí, že plyn uložený na Ukrajině údajně Moldavskou rezervou, která má být uskladněna na Ukrajině, a zaplacena. Kišiněv má zároveň dlouhodobě velké problémy s placením, nemluvě o starém dluhu, který nad ním visí. Pokud bude Ukrajina, ať už s podporou Moldavska nebo bez ní, pokračovat v krádežích ruského transitního plynu, je velmi pravděpodobné, že Gazprom bude nucen tranzit zcela přerušit, jako se to stalo v roce 2009. Ve skutečnosti bylo na začátku roku 2000 a v roce 2003 poměrně dost případů krádeží ruského plynu ze strany Ukrajiny, ale když mluvíme o velké plynové krizi, máme samozřejmě na mysli rok 2009. Ani tehdy Gazprom nezastavil tranzit přes Ukrajinu ze dne na den, ale snížil objem čerpání v průběhu několika dnů. Ale Ukrajina pokračovala v krádeží z tranzitního potrubí a tak byl ventil uzavřen. Připomíná Sergej Kondratěv, zástupce vedoucího ekonomického oddělení Institutu energetiky a financí. Podle něj je velmi pravděpodobné, že Ukrajina bude pokračovat v krádežích ruského plynu, protože ukrajinská plynová infrastruktura mohla být stávkami poškozena a část produkce na polích v Charkovské a Poltavské oblasti mohla být zastavena. Z provozu bylo vyřazeno také mnoho uhelných zařízení. V předchozích letech, navíc Ukrajina mohla nakupovat plyn z Evropy virtuálním reverzem, ale tuto zimu bylo toto okno uzavřeno. Nízký je také ukrajinský systém pojištění vkladů. Ukrajině pravděpodobně zbývá jediná možnost krást plyn. Což také udělala. To znamená, že scénář úplného zastavení ukrajinského tranzitu může být velmi blízko. Kdo by v takovém případě trpěl? Ukrajina samotná, Moldavsko a čtyři evropské země. Rozsah utrpení však bude u každého z nich jiný. Zajímavá skutečnost: Gazprom nadále platí Ukrajině za celý stanovený objem plynu, ačkoliv ve skutečnosti čerpá téměř třikrát méně než jeho smluvní závazek. 15 miliard místo 40 miliard kubíků ročně. Jinými slovy, Gazprom plní smluvní podmínku čerpej nebo plať. Po úplném zastavení tranzitu přes Ukrajinu z objektivního důvodu neoprávněného odběru plynu však Ukrajina o tyto příjmy pravděpodobně přijde. Mluvíme o několika miliardách dolarů. Nejvíce by však mohly být postiženy Moldavsko a Podněstří, protože kalkulace na alternativní dodávky by se nemusela ospravedlnit. Ukrajina by mohla Moldavanům pomoci, protože ukrajinská UGS skladuje plyn, za který Moldavsko platí. Podle Kondratěva je však nepravděpodobné, že by Ukrajina souhlasila s jeho vrácením. Ukrajinské energetické úřady opakovaně hovořily o možném povinném znárodnění zásobníků plynu v zahraničním vlastnictví nebo o zákazu jeho vyskladnění. Jedinou rychlou možností, jak přežít, je požádat Rumunsko o nouzovou pomoc. Ačkoliv jde o malý objem plynu, Moldavsko dostává 5 milionů kubíků denně, je zde velká otázka. Bude Rumunsko připraveno sdílet s Moldavskem zácný zdroj a bude energetická bilance samotného Rumunska schopna takovou pomoc nést? Říká Sergej Kondratěv. Ale i když se Rumunsko může o tento vzácný zdroj podělit, je nepravděpodobné, že by Moldavsko souhlasilo s dodávkami plynu do Podněstří. To může vést k zastavení provozu podněsterské vodní elektrárny. Kišiněv by pak potřeboval nouzovou pomoc nejen na plyn, ale i na elektřinu. To je pro Moldavsko skutečný scénář humanitární katastrofy. Před říjnem Moldavsko elektřinu z Ukrajiny vyváželo. Ale nyní to nebude možné, domnívá se respondent. Podle něj z dlouhodobého horizontu existuje možnost přesměrovat část plynu do Moldavska přes turkyžství, ale k tomu Gazprom potřebuje jednat s Bulharskem a Rumunskem, což v současné politické situaci není snadné rychle uskutečnit. Bulharsko již dříve odmítlo nakupovat ruský plyn s rublovým vyrovnáním. Naopak evropských zemí se úplné zastavení tranzitu plynu přes Ukrajinu relativně nedotkne. Je to jednoduše proto, že objem ruského plynu, který se čerpá přes Ukrajinu, je stále malý, 3 a 40 milionů metrů krychlových denně, které se přerozdělují mezi Německo, Rakousko, Maďarsko a Slovensko. Ruský tranzit přes Ukrajinu nehraje v evropské ekonomice takovou roli jako před několika lety, protože jeho objem klesl. Nyní dodávky klesly na 15 miliard kubíků ročně. To je něco o něco méně, než kolik spotřebuje Polsko a sedmkrát méně, než kolik spotřebuje Německo, uvedl Kondratěv. Pro srovnání, ještě před několika lety činil objem tranzitu přes Ukrajinu 60 miliard kubíků ročně. Zastavení tranzitu pravděpodobně nebude mít vážný dopad na bilanci plynu v Maďarsku, Německu a Rakousku, i když je jasné, že tyto země budou mít o něco těžší přečkat zimu a budou muset zavést ještě větší limity spotřeby. Maďarsko je v lepší pozici, protože většinu plynu získává z Turkish Streamu. Německo a Rakousko budou muset přejít na dodávky z jiných zdrojů, uvedl Kondratěv. Německo má k dispozici norský plyn a LNG, zatímco Rakousko má technickou kapacitu pro čerpání plynu z Německa a Itálie. Další otázkou je, zda se sousední země, jako je Itálie, budou ochotny podělit o své vzácné zboží. Pokud mají italové nedostatek zdrojů, je nepravděpodobné, že by byli ochotni se o ně podělit z Rakouska, říká expert. Slovensko však může být postiženo poměrně vážně, protože ukrajinská trasa pro něj zůstala hlavní. Evropané již v posledních měsících poměrně výrazně snížili poptávku poplynu o více než 15%, stále však mají prostor pro další utažení ventilu, a to nejen pro průmyslové spotřebitele, ale i pro obyvatelstvo. Evropané zvažují přechod na vytápění dřevem. Ve východní Evropě se stává populární už tady a teď. Otázka se netýká stacionárních vařičů, ale běžných sporáků. Takový případ byl ostatně v Moldavsku poměrně rozšířený i dříve, a to kvůli vysokým nákladům na plyn. Pokud je dům velký, vytápí se pouze část místností, nebo se do jednoho vytápěného domu nastěhuje několik rodin. Tato praxe by se mohla tuto zimu rozšířit i ve východní Evropě domnívá se Sergej Kondratěv. Pokud si vzpomínáte na rok 2009, tak Ukrajina strávila 20 dní se zavřeným plynovým ventilem, po kterých strany zasedly ke stolu a podepsali nové smlouvy. Tentokrát je však takový výsledek nepravděpodobný. Tranzit přes Ukrajinu nebude obnoven rychle, protože politicky je situace velmi odlišná. V roce 2009 měli evropští partneři Gazpromu zájem o nákup ruského plynu přes Ukrajinu, zatímco nyní se totéž Německo postavilo k podkopávání Nord Streamu poměrně klidně a snadno souhlasilo se národněním ruských plynových aktiv, říká zástupce vedoucího ekonomického oddělení. Návrat k ukrajinskému tranzitu je možný pouze v případě, že budou zahájena jednání o širším okruhu otázek, především v politické oblasti. Shodnout se na nich bude poměrně obtížné. Zastavení tranzitu by proto mohlo trvat několik let. Uzavírá ta zatel s tím, že další vývoj prostě nelze předvídat. U plynu ještě zůstaneme a budeme pokračovat takto. Až si někdo bude stěžovat na to, že tu používám ruské zdroje, tak upozorňuji na to, že následuje zdroj francouzský, i když zůstává faktem, že tenhle článek byl původně publikován v ruštině na severu politika.ru. Myslím, že nejlepší premiér všech dob a současný ještě lepší šéf EU Fialenko by měl prostřednictvím rozené demokratky Joudové proti takovému šlendriánu neprodleně zasáhnout. Není přece možné, aby ve Francii byly citovány ruské zdroje. Tak tedy pojďme k samotnému článku. Autorkou je Olga Samofalova a titulek zní Vítězství Gazpromu ve Stockholmu by mohlo pomoci Evropě. Stockholmská arbitráž navzdory všemu rozhodla ve prospěch Gazpromu a donutila Finsko zaplatit za dodaný, ale i nedodaný plyn. Toto rozhodnutí přichází přesně před začátkem chladného období v Evropě. Takový precedens může rozvázat ruce a podpořit nákup ruského plynu a to nejen ve Finsku. Stockholmský arbitrážní soud nařídil finské společnosti Gasum zaplatit Gazpromu dluh ve výši 30 milionů eur plus úroky z prodlení za dodávky plynu v souvislosti s nedodržením závazku ber nebo plať. Kromě toho soud uznal jako okolnost vyšší moci také přechod společnosti Gazprom na placení za plyn v rublech. Soud tak potvrdil oprávněnost pozastavení dodávek zemního plynu, pokud kupující nezaplatí v rublech v souladu s výnosem prezidenta Ruské federace číslo 172 ze dne 31. března 2022, uvedl Gazprom ve svém prohlášení. Na základě rozhodnutí rozhodčího soudu jsou strany povinny pokračovat v jednáních o smlouvě o vypořádání nových dodávek plynu. Dne 21. května byl Gazprom nucen zastavit vývoz plynu do Finska poté, co Helsinky odmítli požadavek Ruska platit za plyn v rublech. Předtím Rusko dodávalo plyn do Finska téměř 50 let. Zhruba se jednalo o 2,5 miliardy metrů krychlových plynů. Během pandemie však roční dodávky klesly na 1,5 až 1,6 miliardy metrů krychlových. V roce 2021 dovážely Helsinky 92% zemního plynu z Ruska. Co představuje 300 milionů eur? Za prvé dluh společnosti Gasum za již dodaný, ale nezaplacený plyn. Jak vysvětluje Igor Juškov, vedoucí expert Národního fondu energetické bezpečnosti a finanční univerzity vlády Ruské federace, v normální situaci finové plyn dostávali a následně za něj platili. Na jaře se však ukázalo, že finská společnost sice plyn obdržela, ale v době, kdy byl zaplacen, už Rusko přijalo prezidentský dekret o přechodu na rublové platby. Finsko odmítlo v novém režimu platit a vznikl dluh. Druhou část dluhu společnosti Gasum vůči společnosti Gazprom tvoří pokuty za nedodržení podmínky ber nebo plat, stanovené ve smlouvě. V tomto případě se spotřebitel, tedy finové, zavazuje zaplatit dodavateli určité množství plynu, i když jej fyzicky neodebere. Jedná se o běžnou smluvní praxi, aby se nejen dodavatel, v tomto případě Gazprom, zavazuje dodat určitý objem, ale také odběratel se zavazuje určitý objem odebrat. Stockholm se postavil na stranu Gazpromu. Jak zdůrazňuje Igor Juškov, klíčovým bodem je uznání arbitráže, že Gazprom se nerozhodl svévolně změnit smlouvu a převést vypořádání na rubly a že nemohl porušit ruské zákony. To znamená, že Gazprom není odpovědný za změnu legislativy a že společnost musí fungovat v rámci zákonů platných v Rusku. Prezidentský dekret o přechodu na rublové platby za plyn je samostatným legislativním aktem, a má stejnou právní sílu jako federální zákon. Zajímavé je, že Finsko bude pravděpodobně schopno zaplatit 300 milionů dolarů Gazpromu v tvrdé měně. Je to proto, že formálně spadají pod prezidentský dekret platby za dodaný plyn. V tomto případě lze platby ve výši 300 milionů dolarů považovat za dluh nebo pokutu. Proto mohou být přijímány v jakékoliv měně, tvrdí odborník FNEB. Toto rozhodnutí Stockholmu by mohlo Finsko přimět k obnovení nákupu ruského plynu prostřednictvím plynovodu. Proč Finsko v květnu upustilo od plánu na vypořádání rublu? Protože se bálo, vysvětluje Juškov. Evropská komise a některé další země varovali, že na rubl nikdo nepřejde. Po Bulharsku, Polsku, Finsku, Nizozemsku a Dánsku však tichosti přešly na novou formu platby i ostatní země EU. Za druhé, když došlo k masivnímu přechodu na nový systém, Evropská komise nikoho nepokutovala. Jinými slovy, přechod na rubly nebyl považován za porušení sankcí. Za třetí se ukázalo, že to není složité, jak expert upozorně evropské země nemusí hledat rubly, vždy může poslat do Ruska dolary nebo eura, ale nepřímo Gazpromu, nejbrž Gazprom bance, která tuto měnu převede na rubly a pošle Gazpromu jako platbu za plyn. Finsko by mohlo obnovit nákup ruského plynu. Rozhodnutí arbitráže totiž potvrdilo legitimitu a legálnost platby za plyn v rublovém režimu a to podle Juškova není v rozporu se sankcemi EU. To znamená, že Finsku nic nebrání vrátit se k nákupu plynu z Ruska. Finsko nezničilo ani neznárodnilo plyn z Ruska a nikdo ho nebude obvinovat z obnovení dodávek plynu díky pádnému argumentu stokholmskému rozhodnutí. Soudní dvůr ve skutečnosti vybízí Finy, aby tento krok učinili. Konec konců podepsali s Gazpromem smlouvu až do roku 2031. To znamená, že Gazprom bude moci prostřednictvím soudu požadovat, aby gasům po dobu následujících deseti let platil pokuty podle podmínky ber nebo plať. Juškov proto nevylučuje, že by Finsko mohlo částečně obnovit nákupy plynu od Gazpromu, ačkoliv Helsinky začaly nakupovat LNG od Vysockého a hlavně i od Novateku. Odborník poukazuje na to, že během topné sezóny je důležité mít denní objemy, které mohou být zaručeny dodávkami z potrubí, což není vždy případ lodí LNG. Finsko, které díky stokholmskému rozhodnutí obnovilo dodávky plynu, její navíc může vyvážet do Estonska a dále do Lotyšska, a to díky existenci propojení. Může tedy vydělat spoustu peněz. Pro samotné pobalské státy to bude obrovský bonus, zejména v topné sezóně. Výmluvným momentem je také skutečnost, že spor byl uzavřen před začátkem chladného období. Rozhodnutí Stokholmského soudu je precedentem, který pomůže společnosti Gazprom v dalších podobných soudních sporech. Polsko, Bulharsko, Nizozemsko a Dánsko rovněž odmítly přejít na rublové platby. Podle Juškova je však pravděpodobnější, že dodávky plynu z Ruska obnoví pouze Finsko a Bulharsko. Polsko tak pravděpodobně neučiní kvůli svému extrémně tvrdému politickému postoji. Navíc na konci letošního roku vyprší její smlouva se společností Gazprom. I když situace v Polsku není s příchodem zimy nejlepší. Varšava plánuje začít odebírat norský plyn prostřednictvím plynovodu Baltic Pipe na začátku roku 2023. Je to zajímavý případ, protože postavili plynovod, ale zatím není jasné, jestli ho budou moci naplnit plynem, řekl Juškov. Skutečnost je taková, že Německo a Dánsko rovněž poptávají norský plyn. Německo je dlouhodobým odběratelem norského plynu. A vzhledem k tomu, že Berlín zůstal bez ruského plynu prostřednictvím Nord Stream 1, je nepravděpodobné, že by se bez boje vzdal svých objemů norského plynu ve prospěch Polska nebo Dánska. Bulharsku letos skončí i smlouva s Gazpromem, ale Juškov nevylučuje, že Sofie na základě předchozího rozhodnutí Stockholmu podepíše novou smlouvu. Bulharsko nyní šetří svou spotřebu. Dříve se spotřebovaly 3 miliardy metrů krychlových a všechny tyto objemy se přepravovaly z Ruska. Dnes pochází 1 miliarda kubíků z Azerbajdžánu a 2 miliardy kubíků ročně představují deficit, který je třeba zaplnit. Sofia se již nyní snaží snížit nákupem jednotlivých nákladů LNG přes Turecko-Řecko, ale problém není systematicky vyřešen, nemá dlouhodobé smlouvy s dodavateli LNG. Bulharsko zatím kompenzuje nevýhodu na trhu platbami v hotovosti, ale to je velmi drahé, vysvětluje Igor Juškov. Podle experta je návrat Nizozemska a Dánska k nákupu ruského plynu nepravděpodobný, protože tyto dvě země o něj nemají skutečný zájem. Díky přítomnosti terminálu na skapalnělý zemní plyn LNG jich není velký nedostatek. Problémem je spíše cena benzínu. A ruský plyn by jim samozřejmě ušetřil peníze. A teď od plynu přejdeme ke zdravotnictví a použijeme k tomu francouzský Le Courier de Stratégie. VHO a Nizozemsko se zavázali k provádění nové globální strategie v oblasti zdraví. Nizozemsko a Světová zdravotnická organizace VHO jednali o své nové globální strategii v oblasti zdraví na období 2023 až 2030. Nizozemsko v nové nizozemské globální strategii v oblasti zdraví požádalo o úzké partnerství s agenturou OSN pro celosvětové zdraví. VHO a Nizozemsko vyzvali ve čtvrtek 17. listopadu v Ženevě k posílení spolupráce v rámci nové nizozemské globální strategie v oblasti zdraví. Nizozemsko vyzvalo k užší koordinaci s OSN s cílem zlepšit světové zdraví, lépe se připravit na budoucí pandémie a dopad změny klimatu na veřejné zdraví. Nizozemsko představilo VHO svou globální strategii v oblasti zdraví na období 2023 až 30 nazvanou Společně pracovat pro globální zdraví. Jednání vedli doktorka Katarína Bémeová, vedoucí pracovnice VHO, a Gerald Stakes, ředitel odboru mnohostranných organizací a lidských práv. Joris Jurjens, vedoucí odboru zdravotnictví na ministerstvu zahraničních věcí a Roland Dries, ředitel mezinárodních vztahů na nizozemské ministerstvu zdravotnictví. Během setkání účastníci diskutovali o rozvoji úzkého partnerství s VHO s cílem posílit a zlepšit zdravotnické systémy v Nizozemsku i na celém světě. Na setkání se diskutovalo o společných prioritách v oblasti posilování národních zdravotnických systémů, přístupu k lékům, iniciativě jednozdraví, antimikrobiální rezistenci, environmentálním zdraví a lidských právech, včetně přístupu k sexuálnímu a reprodukčnímu zdraví pro všechny dívky a ženy. Nizozemsko je čtvrtým největším přispěvatelem do VHO. Nizozemsko je klíčovým strategickým partnerem VHO, poskytuje významnou finanční podporu pro hlavní činnost agentury, včetně činností souvisejících s mimořádnými zdravotními událostmi. Například Nizozemsko vyčlenilo na období 2020 až 2021 pro VHO 94 milionů dolarů. Nizozemsko se na schůzce rovněž dohodlo, že agentuře poskytne víceleté, pevné a předvídatelné financování. Financuje zásadní činnosti v oblasti sexuálního a reprodukčního zdraví, vody a hygieny, duševního zdraví v mimořádných situacích, připravenosti na mimořádné události a tuberkulózy. Díky tomuto závazku země posílila spolupráci s VHO a VHO uvítala podporu poskytnutou nizozemskem. Nizozemsko je čtvrtým největším přispěvatelem do nouzového rezervního fondu VHO, který umožňuje organizaci rychle reagovat na mimořádné zdravotní situace po celém světě. A nyní použijeme český zdroj, i když český. Základem, ze kterého následující článek čerpá, je Tesaker, českou verzi. Překlad tohoto článku uveřejnil zvědavec. V Evropě se pohybuje nebezpečná smečka hyen. Většina z vás už ještě slyšela o záhadném raketovém útoku na Polsko. Pokud vám to uniklo, tak je ke článku připojena spousta odkazů, které ukazují, jak se tato neudálost vyvíjela v médiích. Je vlastně docela zajímavé sledovat, jak se tento příběh vyvíjel. Nejprve byl prezentován jako ruský útok, samozřejmě, co jiného by to mohlo být. Poté bylo zcela zřejmé, že se jedná o ukrajinskou raketu proti vzdušné obrany S-300. Teď bych vám měl říct, že ukronacisté obvinili Rusko, že používá staré S-300 proti pozemním cílům. V dosahu místa v Polsku, kam raketa dopadla, však žádné ruské S-300 nejsou, pouze ukrajinské. A jak upozornil Gonzalo Lira, jeden polský farmář udělal opravdu skvělou věc, když trosky rakety vyfotografoval. Podotýkám, že Lira se mílí, když tvrdí, že ruská raketa mohla přiletět pouze z východu. Ruské Stendov zbraně používají satelitní, interciální a terénní navádění, aby sledovali pečlivě připravenou dráhu a obešli protizdušnou obranu a velmi dobře mohou cíl obletět, než ho zasáhnou ze zadu. Velmi předvídatelně se obvyklá banda pomatenců dožadovala zasedání Rady bezpečnosti OSN a NATO. Zvláště hlasití byli Ukrajinci a je celkem zřejmé proč – u kronacistické S-300 už nějakou dobu zasahují budovy a z každého takového výbuchu bylo samozřejmě obviněno Rusko nebo dokonce osobně Putin. Na Telegramu se objevují videa, na níž ukrajinské rakety proti vzdušné obrany startují, dělají velký oblouk a buď vybuchují ve vzduchu, nebo, což je horší, dopadají na zem. Přesně totéž se stalo během války v Zálivu, kdy americké patrioty nezachytili irácké skady a skutečně zabili lidi na zemi. Pokusy Kieva zakrýt skutečný původ této rakety hlasitou hysterií o ruské agresi tentokrát příliš nevyšly. Zpočátku se zdálo, že někteří polští politici chtěli tento incident okamžitě využít k vytvoření ještě většího napětí, ale poměrně vlažná reakce Spojených států jim vyslala jasný signál. USA nemají zájem podílet se na něčem, co by bylo skutečně směšným a potenciálně nebezpečným falsfak. Poláci zprávu pochopili a brzy se také shodli na tom, že raketa je ukrajinská. Jedinou cenou útěchy, které se Polákům a Ukrajincům dostalo, bylo bezvýrazné prohlášení USA, že v konečném důsledku je tato odpovědné Rusko, což je asi tak smysluplné a zajímavé jako mokrá petarda. Evropská hyena se přesto usilovně snaží ukázat svou zdatnost vedením malých válek, protože jejich američtí páni jim zatím nedovolují vyvolat velkou válku, kterou tato hyena zoufale potřebuje, aby si opět ukousla nějaké území spojažené Ukrajiny stejně jako to udělala během druhé světové války a rozdělení Československa s Hitlerovou pomocí v roce 1938. Posledním polským vítězstvím je porážka Rogera Waterse, kterému nyní zakázali vystupovat v Polsku. Roger Waters byl již dříve zařazen na nechválně proslulý seznam Mirotvorec jako nepřítel Ukrajiny. Nyní byl povýšen na nepřítele Polska. Další potvrzení toho, že nacističtí Ukrajinci, latinští Poláci a sionističtí Izraelci mají navzdory poměrně malým ideologickým rozdílům stejné nepřátele. Abychom byli spravedliví, Velká Británie, Kanada, Banderstán nebo kterýkoliv ze tří pobaltských států nejsou o nic menší hyeny než Polsko. I oni projevují odvahu, jen když je chrání američtí páni. Takže ano, Tentokrát nemohli ukronacisté a Poláci použít nesporně ukrajinskou raketu k tomu, aby se pokusili přimět NATO k útoku na Rusko. Ale co se stane příště, když nebudou k dispozici fotografie? Ukronacisté ji zakázali pořizování fotografií nebo videí z jakéhokoliv místa zasaženého jakoukoliv raketou. Kam to všechno směřuje? Jednoduše, za prvé Poláci nenávidí Ukrajince stejně jako Rusy. Ukrajinci mimochodem nenávidí Poláky o nic méně než Rusy a Židy a jediný rozdíl je v tom, že polská protiukrajinská nenávist je protkána pohrdáním, zatímco jejich protiruská nenávist je protkána strachem. Přidejme si k tomu obrazu ještě Brity s jejich vlastními imperiálními příznačnými bolestmi a pocitem rasové nadřazenosti nad kontinentálními Evropany. Mlha za kanálem, Evropa izolovaná. A rychle zjistíte, že mezi těmito spojenci panuje spousta nenávisti. Máme tedy co dočinění s celou smečkou nenávistných jen. Poláci a Ukrajinci mají jedno hlavní společné chtějí, aby NATO vedlo válku s Ruskem. Ukrajinci chtějí, aby prostě přežili a Poláci, aby si urvali kus Ukrajiny. Některé politické strany v Polsku dokonce chtějí, aby ukrajinští uprchlíci přísahali věrnost Polsku. Popravdě řečeno, ukronacisté přijali zákony, které v podstatě umožňují, aby polští občané měli stejné právo jako Ukrajinci. Určitě to vypadá, že se Polsko alespoň v části Banderstánu připravuje na případné sloučení do jednoho celku. Páni, jestli k tomu opravdu dojde, bude mít EU na krku velmi ale velmi ošklivý problém. Vedoucí představitelé NATO by samozřejmě rádi porazili Ruskové ve velké válce, ale vědí, že na to prostě nemají dostatek sil. Proto ta americká opatrnost a řeči o deeskalaci konfliktu. Někteří uvažují o jakési koalici ochotných nebo alianci demokracií, ale všechny tyto hezky znějící koncepty neposkytují ani živou sílu, ani palebnou sílu. Takový přístup selhal všude, kde byl vyzkoušen, a selže znovu. Útočit na Rusko, když je slabé nebo když už je napadeno jinými nepřáteli, to je stará polská tradice. A jejich národním hrdinou je psychopatický vůdce, který vážně chtěl, aby se Polsko stalo evropskou velmocí tím, že se zmocní všech území mezi Balckým a Černým mořem. Bůh ví, že to zkoušeli už dosti krát, na to, aby věděli, že se to prostě nestane. Takže další nejlepší věcí pro Poláky je urvat co největší část Ukrajiny. Druhou sofistikovanou strategii Poláků je být tím nejpodlejším pudlíkem v anglo eurokernetu s nadějí, že Ramsfeldova nová Evropa alias Polsko nahradí starou Evropu alias Německo a Francii. Vzpomínáte, jak chtěli pevnost tam? Tam byli dokonce ochotni zaplatit většinou z dotací EU za čest ubytovat americké jednotky. Takto se Poláci chtějí stát velmocí EU, bez legrace. To též platí pro Brity, jejich staletou zahraniční politiku lze zhrnout do jedné věty. Zapalovat Evropu vyvoláváním válek a revolucí. Není překvapením, že Britové a Poláci spolu v současnosti prožívají něco jako svátek lásky navzdory britskému pocitu nadřazenosti nad touto rádoby evropskou velmocí. Jejich největším problémem je, že ani jedna země nemá atomové zbraně a obě potřebují souhlas stýčka Šmuela nejen k použití atomových zbraní, ale dokonce i k zorganizování relativně malého incidentu pod falešnou vlajkou. A zatímco Poláci se vyzbrojovali a stále vyzbrojují jako šílení, britská armáda je většinou k smíchu. A prostě neexistuje způsob, jak by Poláci sebrali, přiznejme si, že sebevražednou odvahu k tomu, aby sami zaútočili na ruské síly. Tři pobaltské státečky by rády přispěly k takové ušlechtilé věci, ale jejich vojenské schopnosti jsou opravdu mizivé a jejich geografie je rozsudkem smrti, pokud by zaútočili na Rusko. To neznamená, že na Ukrajině nebojují Poláci. Na Ukrajině v současnosti bojuje nejméně několik tisíc Poláků, ale stejně jako ostatní příslušníci NATO jsou oficiálně buď dobrovolníky, nebo poradci, či pomocníky. Mimochodem, staří Evropané jsou na Ukrajině také hojně zastoupeni. Jsou zde přítomny i francouzské, španělské a italské jednotky. Tyto počty se však ani zdaleka neblíží počtu, který by byl potřebný k přímému střetu s ruskou armádou. Ať je to, jak chce. Skutečně šílená politika a postoje Poláků i Ukrajinců pomalu vedou k poznání, že rozšíření EU na východ byla obrovská a fatální chyba. Nejenže země jako Maďarsko a Polsko nejsou ochotny poslouchat všechny příkazy eurobyrokratů, ale nekonečná arogance Ukrajinců, kteří neustále požadují, nikoli žádají, aby je NATO a EU podporovali bez ohledu na cokoliv, nyní vede k jakési zpětné reakci. Většina politiků EU je stále velmi zdrženlivá a stále není schopna otevřeně odporovat USA. S tím, jak se západní ekonomiky budou dále propadat do ekonomické propasti, bude arogance a pocit oprávněnosti Poláků i Ukrajinců vyvolávat stále větší odpor. Dříve nebo později bude mít zbytek EU těchto šílenců plné zuby. Někteří, jako například velmi populární Tucker Carlson, už mají těchto ošklivých klaunů plné zuby. Dokonce i někteří američtí politici, včetně liberálů a konzervativců, mají námitky proti totální podpoře režimu v Kijevě ze strany Spojených států. Budou se tyto hlasy někdy sčítat, aby se vrátil zdravý rozum? Upřímně řečeno, nevím. Budoucnost evropského kontinentu bude do značné míry záviset na schopnosti, řekněme, rozumných zemí EU, skrotit a zadržet tvrdé šílence z gengu 3B plus PU plus UK. Právě teď mají 3B plus PU plus UK naprostou podporu USA, což je nesmírně nebezpečné, neboť je to povzbuzuje k dalšímu zapojení do skutečně nebezpečných a dokonce bezohledných akcí. Američtí neokoní jsou vůči Rusku při nejmenším stejně nenávistní jako parta 3B plus PU plus UK, takže se můžeme jen modlit a doufat, že v Pentagonu i jinde je dostatek zdravě uvažujících lidí, kteří nabádají k opatrnosti, což se podle všeho stalo v případě záhadného raketového útoku na polský traktor. Pojinta je následující. Pokud dospělí v místnosti nedokážou udržet různé hyeny EU na krátkém vodítku, dříve či později jedna z těch hyen spustí řetězec událostí, které mohou způsobit katastrofu. Mějte na paměti, že lidé, kteří v Kijevě dosadili k moci nacisty, jsou ti samí, kteří združili takfily v organizaci známé jako Al-Qaida. To bylo před více než 40 lety a svět za tento geniální plán CIA stále platí obrovskou cenu v podobě nevinné krve. Právě teď nevidím žádné dospělé v místnosti, ale možná se to v průběhu této zimy změní. To se brzy dozvíme. Než se rozloučím, rád bych vám zanechal tři zajímavé informace. Nejprve zřejmě odtajněné materiály CIA, které ukazují, že CIA byla hluboce zapojena do spolupráce s ukronacistickými nacionalisty. Nemohu ručit za těchto dokumentů, ale zeptal jsem se přítele, který by to mohl vědět a ten mi řekl, že mu připadají pravé. Za druhé si určitě přečtěte komentář André Martinova o této raketové falešné vlajice. Plně s ním souhlasím, i když říká, že většina západních novinářů jsou váleční zločinci. Do třetice vám nabízím velmi zajímavý rozhovor s plukovníkem Douglasem McGregorem, vynikajícím americkým vojenským analytikem a člověkem, který již dlouho říká pravdu o válce na Ukrajině. Mohu jen doufat a modlit se, aby lidé v Pentagonu v dopisové polévce naslouchali tomu, co McGregor říká. Stalo se již takovým nepsaným pravidlem, že před koncem monitoru nebo nadstavby monitoru zařazují komentář z i nad Let Live. Já si ale nemůžu pomoct, komentáře Jindřicha Kulahového jsou vždycky naprosto přesné a trefné. Takže na řadě je, jako již mnohokrát, komentář Jindřicha Kulhavého. Nedají pokoj, zatím nás dostali tam, kam nás dostat chtěli. O skaženosti dnešní doby a množství důvodů si myslet, že na současnou jízdu z kopce nemáme dostatečné brzdy, nelze pochybovat. Jestli byla Česká republika předurčena k postupné likvidaci a pozdějšímu připojení například k Německu či k začlenění do nějakého nového, velmi chudého územního celku, pak všechny kroky k tomu směřující elitám plně vychází a naše vláda dělá vše pro jejich urychlení. Bojechtivost vlády a některých členů vedení armády je zjevná. Dopad jedné či dvou ukrajinských raket na polské pohraničí a reakce na něj ze strany našich politiků byly šokující. Dle všech ukazatelů Ukrajinci přesně věděli, co dělají, přístup Zelenského tomu také odpovídal. Snaha zatáhnout do války Polsko, potažmo na to je zjevná a údiv nad tím, že se to nestalo, byl v Kijevu neskrývaný. V mnohém to připomíná sestřelení civilního a holandianů plného letadla nad východem Ukrajiny, ze kterého západ dosud nepřestal obvinovat Rusko. Holandský soud dokonce již odsoudil tři lidi na doživotí a přesto je evidentní, k čemu je schopná ukrajinská klika sáhnout. Bohužel na Ukrajině umírají lidé i nadále. Vraždění ruských zajaců padnoucích do zajetí se dostalo až na sociální sítě a lze očekávat drsnou reakci. Odnáší to bohužel i civilisté a to tím, že postupnou likvidací energetické infrastruktury, navíc na počátku zimy, budou vystaveni drsným podmínkám. Mimochodem, Víte, že Ukrajinci pořádají doslova nájezdy a vykupují v celku logicky jakékoliv elektrocentrály jak u nás, tak i na Slovensku a Polsku? Smutné je, že řadu z nich kupují i ti, kteří zůstali u nás a obchodují s nimi i přes inzerci na sociálních sítích. Ti potřební si pro jezdí a často je právě u svých krajenů poté přeplácí. Boje na východě Ukrajiny pokračují a lze očekávat další exodus Ukrajinců dále k nám a na západ. Většina se jich však zastaví tady, protože v Německu a Švýcarsku či Rakousku nemají rozhodně tak dobrou podporu jako u nás. Naše vláda si nedá pokoj a nadále i kvůli tomu doslova terorizuje české občany cenami energií a inflací. Nyní nám hrozí dokonce devalvace měny, čímž by z úspor nezbylo vůbec nic a byl by samozřejmě uspůsoben i jiný kurz koruny vůči euru. To by nahrálo těm, kteří by v zápětí využili situace k přechodu na tuto evropskou měnu, ovšem tak, aby Čechům na účtech už nezůstalo vůbec nic. Vzhledem k tomu, že patříme k zemím, ve kterých občané vlastní nejvíce nemovitostí, rodinných domů a chalup, je v celku jasné, o co tady jde. Vysát z nás vše a poté nás přinutit k předání svých domovů do rukou státu nebo spekulantů, případně těch, jejichž úspory leží v zahraničních bankách v jiných měnách či v cených kovech. V tu chvíli by bylo dokončeno vykradení České republiky tak, jak bylo po roku 1989 naplánováno. Důvodů k obavám máme skutečně více, než jsme schopni unést. A aby toho nebylo dost, u nás urychlený Green Reset s jehož naplněním díky Fialovo vládě předběhneme i naše západní sousedy, doplní vracející se harašení s covidem a Green Passy. Minister zdravotnictví už opět straší a zve i přes šílenou reklamu s heslem a ono to funguje, kníž se zajidářský peníz snížil i dosud celku populární komik čtvrtníček a na další dávky očkování. Ignoruje tak mnoho zjištění o podvodu s celou covidmánií. Mezitím se představitelé států G20 dohodli na zavedení mezinárodních očkovacích pasů, což je jen dalším krokem k totální kontrole nás všech, přestože to překračuje mnoho zákonů platných v jednotlivých zemích. A nakonec si přiznejme, že inteligentní telefony nám byl čert dlužný a díky nim a jejich rozšířenému používání dostali elity do ruky nástroj, jak nás pod tu kontrolu dostat. Kolik z vás už přes telefony nejen mluví a surfuje na internetu, ale také platí a prokazuje se jimi při určitých kontrolách například QR kódy? Máte v nich nahranou svou kompletní identitu a časem v nich bude i váš životopis. Díky nim už nic neskryjete a přijde doba, kdy nemít u sebe telefon bude trestné. To není pokrok, to je cesta k dobrovolnému podstupování represe. Budou následovat podkožní čipy se stále více funkcemi a nakonec naprostá ztráta soukromí. Do záznamového a identifikačního zařízení umístěných do našich těl budou nahrávány všechny informace o vás a spolu se sledovacím a nahrávacím zařízením budete pouhou loutkou. Jak vidíme, budoucnost, jakou pro nás připravili elity, není vůbec příjemná. Technologický pokrok nabral na obrátkách a nic ho nezastaví. Lidská stránka věci je ještě horší, protože někteří lidé, mající moc, se doslova zbláznili a získali pocit vlastní neomylnosti a nedotknutelnosti. Smutné je, jak málo lidí si to uvědomuje a kolik lidí jde bez odporu ve formě stáda na porážku. V podstatě nejsme schopni se spojit a vzepřít se. Těch pár desítek tisíc, většinou starších lidí, kteří jdou do ulic, to nezachrání. Mládež už je ovlivněna, vychovávána k tomu, aby měla jiné životní priority a hodnoty. Jenže v životě neplatí, že kdo nic nemá, je šťastný. Sice nemá starosti s péčí o svůj majetek, zároveň je plně v rukách těch, kteří mu poskytují životní potřeby. Jeho závislost na systému je poté natolik velká, že je maximálně poslušný. A o to tu přeci jde. To byl dnešní poslední příspěvek. Tím lze říci, že dnešní monitor končí poněkud pochmurně. Jen se mi chce stále věřit, že přece jenom se lidé nakonec svamatují a tohle všechno ze světa zprovodí. Je tu pomalu závěr dnešního monitoru. Jako poslední příspěvek jsem si pro vás připravil takovou malou glosu nebo krátkou úvahu, jak chcete, o našem školství. Nedávno jsem kde si četl, že školy dostanou méně peněz a že se budou snižovat počty asistentů ve školách. Tuším, myslím, že to napsali na novinkách, že prý školské organizace a spolky jako Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání, dokonce i člověk v prísni či meta, kritizovali změnu ve financování asistentů pedagoga, kterou plánuje ministerstvo školství. Nová úprava financování podle nich sníží počet asistentů ve školách. Hold peněz je málo, že? Asi za to všechno může válka na Ukrajině, jak jinak. Jsem ovšem rád, že válka neválka náhle dostanou školy o téměř 114 milionů korun více. A hádejte na co. No přece na platy a další výdaje spojené s prací ukrajinských asistentů pedagoga. Tu částku si rozdělí 583 mateřských, základních a středních škol a konzervatoří. A aby nedošlo k mílce, že se jedná o planý slib, tak stát peníze na účty krajských úřadů zaslal už 10. listopadu a školy by měly peníze obdržet do konce měsíce. A to prosím ti asistenti ani nemusí dobře ovládat češtinu. To je už opravdu výsměch. Na druhou stranu pak, že nejsou peníze. Ovšem, jak by pravil klasik, a není to málo, Antone Pavloviči? Jenom 114 milionů? Chudáčci, jak to s takovou almužnou zvládnou? A co Češi? Mají si kde? Ale co je nám do Čechů, že Petře Volodymyroviči Fialenko? Mimochodem, dostala se mi do rukou informace, že už jsou u nás v republice školy, kde ukrajinští žáci v některých třídách převažují, čímž to pádem se zhlukují ve svém důvěrně známém prostředí a víceméně se odmítají včlenit do naší společnosti a plnit úkoly spojené s výukou. Čest výjimkám. Učitelé jsou z toho zoufalí a neví si s tím rady, protože sebelepší práce a snahy učitelů tady přicházejí v niveč a mnozí uvažují mimo jiné i z tohoto důvodu o odchodu ze školství. Ti, kdo se migrací zabývají blíže, uvádí, že migrací z přetrhané sociální vazby imigranti v novém prostředí nahrazují tvorbou nejrůznějších struktur, a to i těch, jež se mohou pohybovat za hranicí legality. Teď budu citovat z jedné čtyři roky staré bakalářské práce. Masová migrace může mít kvůli svému rozsahu ještě fatálnější důsledky. Mezi dlouhodobější důsledky masové migrace lze zařadit i změnu politických preferencí v dané zemi. Vzhledem k zájmům a potřebám přicházejících migrantů lze očekávat preferenci jednotlivých politik směrem k vyšším sociálním výdajům a tedy i k vyššímu zdanění firem a vysokopříjmových skupin obyvatelstva. Jakmile migranti získají volební právo, lze očekávat, že vzroste obliba levicových stran preferujících vyšší zdanění a větší přerozdělování. No a je to tady. Že by to bylo na skandování už je to tady, už je to tady. Tak to tedy ne. A ještě jedna informace se ke mně dostala. V jednom městě, záměrně neuvádím ve kterém, ale znám je, je na základní škole třída, kde z osmnácti, slovy osmnácti žáků, jen dva, opakuji jen dva, si nepřinesli do školy papír, že netrpí nějakou dis. Dost děsivá budoucnost tohoto národa není liš pravda. Pokud se bude někdo pokoušet mě dehonestovat a tvrdit, že si vymýšlím, nechci dá práci tyto informace dohledat, není to tak těžké. Já si nedovolím, ostatně jsem anonymitu slíbil, veřejně uvést svůj zdroj, nebvím, co by tomu, kdo mi tyto informace poskytl, v naší demokratické společnosti, v uvozovkách demokratické společnosti, hrozilo. To už je pro dnešek všechno, i když je pravdou, že na stole mi toho ještě spousta zůstala. Ale jak stále říkám, hodina není nafukovací, takže dnešní monitor končí. Teď už mi zbývá se s vámi jenom rozloučit, říci to, co říkám obvykle na konci. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do pondělí loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.